tady Jana z Jurty, ze Světla, z Libereckého Světla. Já u nás vítám Elišku Salonkovou. Ahoj, Eli. Ahoj. A já jsem si sem Elišku pozvala, protože Eliška Eliško, je to 7 let. 7 let, ano. Eliška 7 let vlastně má děti na alternativním vzdělávání. Takže jsem si říkala, že si tady povíme trošku o tom, co pro ní vlastně znamená vzdělávat mimo systém, jak funguje jako rodina a její postřehy a určitě hodně zajímavých věcí, slyšet takhle maminku, která měla tolik odvahy, že vystoupila ze systému a dělala věci trošku jinak. Takže Eliško, máš 2 děti, máš Teresku a Martina, který vlastně vzděláváš jinak. Ano, tak. Jaký byl důvod, proč jsi začala? Já si pamatuju jenom to období, kdy to bylo, ale ten důvod, že bych úplně tušila, bylo to tak, že Terka byla do 2 let prostě úplně, vůbec mě nenapadlo, že bych měla jít s ní nějakou jinou cestou. Chodila do nějakých jesliček do Jablonce a tam mě jednou jedna z těch maminek, co to vedla, tak mě pozvala na přednášku Výchova z úctou a v dobrém. A já jsem jako vůbec nechápala, proč bych tam měla jít. A ona mi tenkrát řekla, no myslím, že zrovna ty s Terkou bys tam měla jít. Ona už jako vlastně trošičku asi v Terce viděla, že to nebude vždycky úplně jako poslušný dítě, který tak nějak prostě bude přesně tak, jak bych to chtěla, tak to bude dělat. No, takže jsem na tu přednášku šla, tam mě dala hodně. A pak opravdu úderem toho 2., 3. roku si Terka už začala dělat věci po svém a tak mě to tak napadlo. Tak mě tak napadlo podívat se, jestli by to nešlo nějakým jiným směrem a bylo mi to vždycky, mě obecně jako alternativy byly vždycky něčím, jako mě přitahovaly. Já můžu jenom o Elišce říct, že pro mě Eliška, protože její děti chodí k nám do školy, jedna z těch opravdu vědomých rodičů, která nechává děti žít. Z druhé strany mi přijde, že máte doma takový zdravý respekt, že ta výchova u vás je hodně o partnerství, o vzájemné důvěře a hodně o přátelství. Eliško, když se zeptám na tvý dětství, ty jsi byla vychovávaná klasicky, nebo jaká byla tvoje výchova? Já jsem byla určitě vychovávaná klasicky, protože si myslím, že vlastně většina z nás, mé generace, byla vychovávaná klasicky. Málo kdo nebyl vychovávaný klasicky, ale já jsem v podstatě byla vychovávána ale mlčícím tatínkem, který jako velice vážil slova, takže tohle já jsem tam a tatínkem, který teda nám vždycky ve všem naprosto důvěřoval, pro co jsme se rozhodli, tak řekl, že třeba něco, ale vždycky nám řekl, chceš to, obhájila jsi to, tak to udělej. U mě to bylo jednodušší, u mý sestry to bylo trošku složitější, ta si opravdu vymýšlela. Takže jako sice asi klasicky, ale byl tam určitě velký jako respekt vůči tatínkovi, vůči rodičům, ale asi byl jako zasloužený. Ale tak jako byla to klasika, ale nebyl to autoritativní jako způsob, to určitě ne, byla to taková kombinace. A naši potom absolvovali Zlatou mysl po revoluci a tak jsme byli vlastně, ségra se narodila a mě bylo 4-5 let a naši začali trošičku jako jinak vlastně zacházet s tím vztahem rodič-dítě. Takže to tam vlastně proběhlo. Takže musím říct, že vlastně teď, když na tím tak jsem možná nebyla vychovávána úplně klasicky. Protože mně přijdeš, že jsi jako opravdu rodič, který samozřejmě neví, protože to nevíme nikdy, nikdo z nás, ale rodič, který věří a přemýšlí a jde i do věcí, které nejsou úplně jako komfortní.
Určitě a já teda i jsem zjistila, což jsem teda úplně netušila celý svý mládí, že všechny věci, co tak trošku narušujou určitý řád, tak mě jako přitahujou. Mm-hmm. Ale v dětství jsem to teda vůbec nepocitovala. To mě jako to až vlastně až dlouho ještě po vejšce a při práci, tak jsem zjistila, že to tam někde je, takže muselo to tam být, když jsem vlastně úplně automaticky přemýšlela nad tím a byla jsem proto absolutně rozhodnutá, že děti prostě nepůjdou do systému a že najdu jako jak jinak. A jako to byl vlastně nikdy se mě už potom v průběhu si myslím, nebo jsem to tak nezažila tak silně, nestalo, že bych takhle něco úplně jasně prostě věděla, takhle to chci, takhle to půjdu, takhle to prostě zjistím, jak to je, najdu si to a budeme to takhle dělat, ačkoliv jsem o tom nevěděla jako vůbec nic. A já se zeptám, hodně rodičů, kteří takhle, nebo spíš maminek, který to takhle jakoby cejtěj, tak mají problém, jak to prosadit doma. Jak to vnímal tvůj manžel, když vlastně jsi měla jasnou představu, že děti nedám do systému? Já jsem měla jasnou představu, ale taky jsem měla jasnou představu o tom, jak to komunikovat směrem k mému muži. Takže věděla jsem, že to bude běh na dlouhou tráť. Dávala jsem tomu hodně času a opravdu jsem to od těch Teresky 3 let postupně tak jako o tom mluvila, naznačila. Asi kdybych se rozhodla ráz na ráz, tak by to bylo jako daleko těžší. Ale jak jsem tušila, že to tam tímhle směrem nějak budu chtít, tak to šlo tak jako přirozeně jsme si k tomu dorostli. No. A jak to třeba vnímali tví rodiče nebo prarodiče, protože dělat věci jinak je opravdu náročný. Já z vlastní zkušenosti vím, že jenom láska a důvěra je tady jako... Ano. Tak ze strany mých rodičů tam láska, důvěra vždycky byla, takže to pokračovalo. Samozřejmě moje maminka, když vyzvedávala děti už jako ve školce, tak měla jasno, že jo, ten chaos prostě a pak vždycky často říkala to vaše cochcárna. Ne, ale dali tomu důvěru, jak to vždycky dělali, řekli si k tomu svý, ale brali to tak jako s úsměvem a v podstatě opravdu jsou to jako moje děti, můj život, já si za tím stojím a oni stojí za mnou, takže ať si asi kolikrát jako mysleli něco, tak maminka to řekla teda nahlas, tak jako rok od roku nebo prostě i měsíc od měsíce tomu byli vlastně čím dál tím víc s tím tak nějak, než je smířený, to je asi silný slovo, ale přijímali to, že to asi, a dneska moje mamka vždycky říká, ty jsi tak skvěle rozhodla. To bylo tak skvělé. Já to teď zpětně vidím, jak to prostě, že to je prostě skvělá cesta. No. Tak to je hezký. Ono asi, já tam vnímám, že tam je takový jako milník, kdy si třeba říkáš, nebo ty ne, že, ale tvá rodina se říká, ty jsi vysokoškolák, tvý děti mají nějaký potenciál a ty je nerozvineš. Setkala jsi se s něčím takovým, že měli jakoby strach, že vlastně tvým přístupem a tvojí vlastně svobodnou vůlí vlastně zanedbáš jejich potenciál, který mají v sobě, nebo že jim zavřeš třeba dveře na vysokou školu, jasně, nebo něco takového? Ne, v rodině jsem se s tím asi úplně, se Švárou jsme se tak hezky, ale my jdeme vždycky do taky krásné konfrontace a tak si hezky vysvětlíme ty svoje pohledy a pak si na konci vždycky řekneme, hele, ale na tom tvým jako fakt asi něco je a já to řeknu jemu, takže tam jsme se o tom pobavili, ale to bylo tak jako opravdu jenom si vyměnit jako nějaký názor, pochopit tu druhou stranu. Tak, tam to, ano, on to třeba tak řekne, ale chce to pochopit, jak to mám já. Takže to bylo super, to byla jedna z takových konfrontací, kterou si pamatuju. A jinak v rodině ne. Spíš to jako mám, že to vnímám od lidí jako jinak blízkých, není to rodina, jsou to třeba přátelé, známí, ale tak já jsem měla strašnou potřebu to všem jako vysvětlovat. Já jsem si dokonce udělala
takový zalaminovaný kartičky, kde byly obrázky třeba jako tradiční škola, tam, jak ty děti sedí v těch lavicích a k tomu ty švadleny, jak prostě před Bůh ví kolika lety šijou v těch ty šičky, jak sedí za sebou. A vlastně pomocí těch obrázků, já jsem to těm lidem, kteří to fakt zajímalo, jako ukazovala, proč jsem se proto, já bych je snad někde i našla. Teď jsem si na to úplně vzpomněla. Tak to bychom rádi a bylo to viděli. úplně super, já jsem na tom strávila v práci, jo, celý den. Tak jsem si vyhledávala obrázky, které vlastně jakoby tomu, a pak jsem si našla třeba právě to, jak u nás děti sedějí, jak to vypadá, jenom to, jak to vypadá, když se učej, a jak to dneska vypadá třeba v těch kancelářích, v těch open officech, jak lidi třeba pracují u kafe, nebo nesedějí prostě takhle za sebou. A na těch obrázkách to bylo krásně vidět. Takže to jsem nějakého pomocníka, táhla jsem to sice asi jenom jednou, nebo dvakrát, ale hrozně mě to jako utvrdilo v to, že když to bude chtít někdo vysvětlit, tak vím přesně, od čeho se jako odpíchnout, aby to bylo pochopitelné, abych nemluvila jenom o svý nějaký intuici a důvěře, to nemá jako pro někoho jiného, než pro mě váhu. Jo? Takže já vidíš, tak to jsem si vzpomněla své kartičky, to bylo hezký. Takže ano, potkala jsem se spíš takovýma, co se člověk potká, dáme někde si posedíme, tak vznese tohleto, ale nikdy jsem to, většinou jsem jim to vlastně jako vyvrátila, dá se říct. Nebo ne, že vyvrátila, oni si to asi musí myslet třeba pořád, ale pochopili, jak to jako mám já. No. Já totiž jako třeba u sebe musím říct, že pro mě bylo hodně důležitý, že mý děti ty nikdy jako nepředpokládali, že budou zaměstnaný. Tak teď to je přesně, to mě totiž teď došlo nedávno. Povídali jsme jako 5 kamarádek, vysokoškolaček a hodně si o tom povídáme. Teď ty naše děti samozřejmě a teď děti jsou menší, jdou do první třídy a hodně to řešíme a jaká má kdo představu, co děti budou a v těch názorech se s některými jako hodně liším, s některými míň a pak, když se kolikrát doma ty rozhovory přemýlám, tak mně právě došlo, že já všechny argumenty, které říkám s tím, že nepředpokládám, že moje děti budou zaměstnaní. Úplně mě to jako docvaklo, to jsou úplně jiné argumenty. Pro vysokou školu, pro nějaký titul, pro to zaměření. To jsou všechno věci, které vedou k tomu, že budeš mít dobrý zaměstnání. A budeš v tom ten dobrý loajální zaměstnanec. A proto já jsem vlastně, ale jsem si furt říkala, proč já jsem tak proti tomu, proč jsem jako proti vysoké škole jako taková, že vůbec nepotřeba by tam Terka šla, protože já tohle prostě nepředpokládám. Pak mě to došlo. Jak u mě se stal tenhle zvrat obrovský, že jsem vlastně ze zaměstnání, na který jsem vždycky byla, úplně jsem přesně se tam viděla, tak najednou došlo úplně k obratu a jsem v podstatě nezaměstnatelná teď. Jo. Takže ano, je to úplně jinak se pohlíží na to vzdělání a když tohle člověk vlastně si nejde za tím, že bude ten loajální, poslušný zaměstnanec. No, protože mý děti od malička taky měly takový, jako že budou a cokoliv jako obdivovali, tak jako, že budou mít vlastní pizzerii a že budou dělat ty nejlepší pici na světě. A že budou mít hospodu, hotel, ale furt to byly ty tvůrčí lidi, kteří něco dělají. A ne ty, kteří prostě pracujou. Jako lidi, kteří prostě proto žili. Jako úplně, já si úplně pamatuju, že když tomu nejstaršímu bylo asi 8 a Kubíček tak 3 míň, 5, takže jsme byli prostě ve městě a oni se s každým dávali do řeči. S každou prodavačkou oni měli období, že se strojí perpetuum mobile. Ale teď oni jako říkali, každýho se ptali, jestli nemají něco, co jim doma překáží, že oni to fakt využijou, že ty kola a všechno. A to by v tom byl čert, aby to nerozhejbali, jo. A to bylo prostě úplně neuvěřitelné to nadšení, jak oni dělali jako, měli nekonečný pás na nákresu. Oni neustále k sobě slepovali A4. A to bylo prostě kolik metrů, vždycky jako je napadlo, co by tam mohli ještě přidat, aby se to, ten prvotní impuls, aby se jako rozhejbal. Takže ono to vlastně o tom je, že když někdo něco dělá srdcem, tak může být úplně výjimečný kuchař, může být výjimečný cukrář a z druhé strany zase může být vysokoškolák, který prodává v Kauflandu. Jo, je to tak, no. A teď jsem nějakou myšlenku a teď jsem jí spolkla. Takže se mám vrátit.
tomu nekonečnému papíru. ne, to jsem měla, co vlastně, no, nevadí, já se k tomu vrátím, mě to tam naskočí. Já jsem třeba hodně byla konfrontovaná já, jako s tím, jestli já si nevážím svýho vzdělání, že ho nechci dopřát svým dětem, jo. A já třeba k tomu jsem vždycky říkala, já si vážím vzdělání, ale nevážím si vědomosti. Jako toho procesu, který mě jakoby nějakým způsobem zušlechtuje. To je úžasný, ale já jsem se ve svém životě já jsem prostě do té hlavy dávala takových věcí, které tam jsou úplně zbytečný a vlastně jenom mi to jako zaneprázdnilo mysl. Teď mě připomněla, jsme měli s Tereskou takový krátký rozhovor, jak teď u ní došlo k takovému, jakože to teď je opravdu cítit, jak to vzala zodpovědně, že to je její, je to její jako věc, to vzdělávání. A tak si chystala, co, jak, kdy, co si bude dělat, co budeme dělat spolu doma, co si udělá ve škole a teď si to všechno jako psala a chtěla to se mnou sdílet, tak jsme to spolu jako probírali. A ona teď měla takový někdy tendence, jaký by to bylo vlastně, kdyby byla na té klasické škole, že bych to chtěla zažít takovou tu jako ten kolektiv velký. A občas to tak jako měla a já jsem říkala, Terry, a teď přesně tohle, co teď děláš, to, jak si to chystáš, a to je to, co tě vlastně teď jí na tom nejvíc baví, to, že se to pak musí učit, dobrý, ale to si to vlastně celý zorganizovat, nachystat, přemýšlet nad tím, co jí baví, co jí nebaví, co odloží. A říkám, tohle je přesně ta fáze, kterou děti jakoby neznají na klasických školách. Tak ta, která tě vlastně nejvíc baví. Že ona se tak jako tala, jak to teda říkám, tak tam máš předloženo, co se vlastně naučí a ty děti se naučí. A říkám, jo, jasný, ano, vědomostí mají daleko víc. To ty prostě tímhletím způsobem nepozbíráš. A říká, ale když budu dělat tohleto všechno, to, jak si to chystám, tak přece umím daleko víc než ty děti. Tak mě to jako, to mě potěšilo. Říkám, ano, to je přesně ono. To je přesně to, o co tady jde. No. Já jako vzpomínám na to, když ten nejstarší syn přišel prostě asi týden, 14 dní, když šel na střední školu a on přišel a říká, mami, víš o tom, že se ve škole dá ten čas jenom prosedět. A říkám, dej mi. A pak přišel druhý den a on byl pořád jako v Jiříkově vidění, no. Protože on viděl všechny vlastně nedostatky tady toho klasického školství. On přišel a říkal, mami, a věděla si, že prostě dostaneš 3 a tím to končí, že se to jako nemusíš doučit. Říkám, vím. A mami, víš, že některý lidi i jako podvádějí. Říkám, nevím. Tak to je jakoby věc, kterou ty děti u nás tak neumějí, jo. Neumějí, musím potvrdit. A to jakoby musím říct, že bohužel v tomhle mají naše děti na střední škole. Protože ta střední škola je koncipovaná tak, že ty děti, toho množství je strašně moc a teď se to na ně chrlí a je to opravdu výstup a jedeme dál. A ty děti, když to jsou zvyklí, jak si hezky popsala u té Teresky, prostě si to rozvrhnout, pochopit a posunout se dál. A teď ještě si vím, že studujou obor, který je fakt baví. Takže oni tomu chtějí dát to maximum. Ale vlastně tím systémem jsou jakoby dotlačený to odfláknout. A to je pro ně hrozně těžký. To je fakt těžký, když pro něco hořej a teď se jde na té střední škole hrozně rychle, jo. Takže a pak ti prostě ty děti řeknou, no tak oni to popsali z telefonu, ty druhý. Tak si jako prostě říkám, nevím, no, jako čemu to spěje. No možná jako z druhé strany je hezký, jako že jsou nějaké cesty, když je to taková jako mašinérie, že se to dá nějakým způsobem jakoby. A tak je pravda, že oni už vlastně ten základ si myslím, že mají tak pevnej, že už tohle bude další zkušenost, třeba ta střední škola. Je to zkušenost potkat se s tímhletím, ale už je to nemůže hodit někam jinam, nebo
přesně, nebo je to nějak zásadně, jako to zasáhnout o tom já často se mě lidi ptají, jak vlastně, jak to potom jako zvládnou ty děti, ten přechod na tu střední školu. A já říkám, tak za první už to jsou dospěláčci. A jak zvládne dítě přechod ze školky do první třídy? Teď to je daleko jako ještě větší, jako to je vlastně to samé, ale to berem standardně, že najednou ze školky, kde jsou, že jo, jiný prostě přijdou do první třídy, tak si říkám, ty děti to musí zvládnout. Tak to, že takovýhle, jakoby, kde už seš opravdu, víš, co chceš, nebo to tušíš aspoň, jo, už máš fakt pevný základ a seš prostě jako pevná bytost. No, tak co bys nezvládla, prostě začít chodit na střední školu? A já třeba tady u toho musím říct, že ty děti, když opravdu vědí, co chtějí studovat, tak oni, jak na tu střední školu přijdou děti, které jsou jakoby otrávený tím systémem. Jak se furt museli něco biflovat a teď už prostě, takže oni už jdou do té školy a teď si sedají do té zadní lavice a už přemýšlejí, kde se nejlíp zašijou, kde to. A teď si vemte, že já třeba to vím od svých kluků, který prostě, když víte, když toho, jak se zmiňovala prvňáčka, jak je natěšený do té školy, přesně. tak prostě takhle natěšený člověk přijde na střední školu. Ano. Ty učitelé z něj úplně jako jsou výříkově vidění, protože tam jsou děti, které prostě chtějí se to učit, jo. A teď ještě je to látka, která je fakt baví, takže oni vlastně, mně se třeba u Járy, který teďka maturuje, mně se nestalo, že by to jako šlo dolů, ten zájem jeho. Protože on to je takových projektů, co on dělá. On se věnuje těm počítačům a tomu programování a to on ve svém volném čase. Takových součástek, co vyrábí a co si programuje, jo. On na každou druhou soutěž se zúčastňuje, jo. Už teďka 3krát vyhrál prostě nějaký, já nevím, nějaký prestižní jako soutěže. Byl jako Libereckým krajem, se teďka pochlubím, jako ohodnocený za mimořádné úspěchy ve vzdělání. Ale to jsou děti, kteří nejsou jako jedničkáři. To nejsou sběrači jedniček. To jsou draví proto jako jdem do toho, to je super. A to je prostě perfektní, že takhle proto žijou. Ten druhý syn, který je na umělecké škole, to má úplně stejně, akorát v jiném oboru. Já to cítím už teď u našich dětí. Že vlastně Tereska se probrala, tak jako úplně zapálila ve chvíli, kdy už se jí blíží, že půjde jako na tu střední. No. Že to bude jiný a jak oni to neznají, tak fakt se na to oni jako řeknou, že já se těším na tu velkou budovu. Jo. Že tam budou velký schody. Jo? A takový jako úplně věci prostě fakt jsou na to natěšený. Jo? No, ale samozřejmě, že může přijít prostě takhle jsem si to nepředstavovala. Jo, ale jsou natěšení. Fakt jsou jako Marťas taky to má, že to vlastně je něco, co jako neznají a opravdu, jak ty říkáš, takový to nadšení fakt toho předškoláčka, jako, většina je předškoláčků, jako, přesně, že to je velký svět a hrozně se tam těší a jaký to bude, protože to nezažil. A je to něco, tak tohle cítím už teď z dětí. No a teďka ještě oni, ale už mají jakoby to, že už vědí, kým jsou. Jasně, přesně tak. Takže oni vědí, se nestratí, že to jako ustojí. Oni mají v sobě tu sílu, tak. Že to ustojí a těší se. Přesně tak. A pro mě jako pro mámu je tam důležitý to, že už vím, že se o ně nemusím bát. Že se vlastně říká, že do těch 16 let, to jako psychologové říkají, že matka ovlivní svý dítě vlastně do 3 let, někdo potom říká do 7 let. A ty jsou ty mezníky, ale já jsem jako u sebe zjistila, že ty mezníky jsou tím, že my je dáme do toho systému. Jo, ale když my je máme v té domácí škole, tak to je taky jako zajímavý. Oni jsou konfrontovaní s tím malým kolektivem. A to je jako hrozně těžký, protože oni se tam musí vejít. Takže oni se musí naučit vycházet s tím člověkem. Přesně tak. Protože když přijdeš do velké třídy, kde je 30 dětí a tamhle o tom si myslíš, že je blbec a nebudeš s ním kamarádit, tak se s ním nemusíš potkat. Je to tak, no. Takže já si myslím, že tohle je i jakoby taková velká jakoby
jako zkouška i do manželství, jo, protože musíš prostě se naučit komunikovat a to místo si nějakým způsobem jakoby utvořit a obhájit i vlastně i si tam utvořit ty hranice jako nějaký svý. Tak to tady zažívají v podstatě velmi často. Je to tak, no. Taky to jsem to takhle Teresce jako kolikrát vysvětlovala, že to není o tom, přesně, když ti zrovna někdo na chvilku jako nesedne, přeskočíš někomu jinému a budeš, protože je fajn, tak se nemusím všímat. Prostě ne, je to, může se dostat v životě do jakýchkoliv kolektivů, jakýchkoliv. No, to nemusí být zaměstnání, prostě opravdu a s tím člověkem nějakým způsobem budeš muset sdílet prostě prostor, něco společného, tak prostě pokud to není samozřejmě něco úplně zásadního, tak tohle to se jim bude strašně mít. No, my právě, že jsme měli takovou jako pomůcku, jestli si pamatuješ to tričko, kde jsme měli prostě tričko a na tom černá kaňka. A teď jako uvědomit si, na co se zaměříme svoji pozornost, jestli opravdu vidíme, že ty máš ale špinavý tričko, nebo si všimneme, že to tričko je bílý a tady je teda kaňka, ale vidíme větší množství toho bílého trička. Jo. Naše společnost je opravdu zaměřená a myslím si, že to je daný tím školstvím, kdy se fakt hledají chyby. No. Takže vidět ty věci jako spíš ty horší. No. Nejenom hledají chyby, ale se musí rozhodně odstranit. A to se teda rozhodně nemusí. A vlastně on potom se člověk necítí jakoby přijatelný, no, když ví, že není úplně nejlepší. A že... No jo. Je třeba, tak já jsem starší o trošku než ty, Eliško, a u nás to bylo teda, jako na základní škole byla fakt hierarchie. Jedničkáři, dvojkaři, trojkaři. Já jsem zažila gameplay ani. Takže to bylo prostě jako v podstatě... je jasná, ještě se ani neudělala. Jedničkář se čtyřkařem, ty se v podstatě jako, to, proč by se pozdravili, že jo? No, takže a tady právě ty děti sami nevědí, jak na tom, kdo je. Takže tady se opravdu potkávají jako lidi. Ještě jsem si vlastně vzpomněla, jak jsi říkala, že třeba neopisují nebo nepodvádí, nebo tak. Tak teď jsem si toho hodně všimla, když Tereska dělala ty CERMAT testy. A jako o něco vlastně šlo, že tam jako něco ukáže. A vlastně k tomu dělala to doma, sama, a měla k tomu celou dobu ty výsledky, že jo, o kterých moc dobře věděla. No. A fakt jí to jako ani nenapadlo. Protože jako cože tam bude mít o něco líp? Stejně jako nebude mít lepší známku. Stejně jako fakt jí to ani nenapadlo. A trošku jsem na to myslela. Trošičku si říkám, a tak necháme to. Tady má to přesně pod tím. Nemyslela jsem si, že by jako... A vůbec, to bylo zřejmé z toho, protože ten jeden tam skoro nic neměl. Takže kdybych chtěla, tak opravdu jako měla z čeho mohla tam něco tak jako málo, aby to nebylo jako poznat, no. A ne, no, takže... No, to je jako zajímavé, protože já znám pár dospělých lidí, kteří Eliško podvádějí i při sportu nebo při nějakých jakoby při zábavě, protože jsou ze školy prostě nastavení na to, že když nebudou dobrý, že nebudou prostě přijatý, no. Jo. A já to jako s určitou mírou, hodně lehkou, jsem pozorovala i na sobě třeba v práci, kdy jako nešlo úplně o podvádění, ale když jsem měla něco odevzdat, aby to nějak vypadalo, tak byly jako různé cesty. Já jsem vždycky volila tu, teď zpětně si takovou uvědomu, která bude jako vypadat nejlíp. I když jsem jako tušila, že zatím jako víš, že jsem třeba, kdybych tam byla v době umělé inteligence, tak ji jako použiju víc, než bych použila svý vlastní, jo, třeba tak. Byla jsem na to zvyklá, že tam musí být, vlastně jde o ten výsledek, jak to jakoby vypadá. Vy jste jako dobrá, paní Flonková, super, ale přitom jsem jako věděla, že to z velké části třeba není moje. Že to je něco, jsem někde uměla najít, co jsem já netvořila, tak jsem to trošku použila, trošku jsem to, jo, samozřejmě se to dá takhle použít, ale vnímala jsem to tam, vnímala jsem to, že jde o to,
jak to bude vypadat, že to je moje a že tohle jsem zvládla a tohle jsem vlastně, to je můj, tohle jsem odevzdala, to je můj tvor, ale přitom jako třeba nebyl úplně. Jo? No to je jako třeba horolezci, že jo, a jakoby jako ta společnost jako taková, k čemu tlačíte, jak to vždycky mně se líbí to srovnání, jako když tě letadlem jako vysaděj na Mount Everestu, anebo si vylezeš jenom do třetiny, tak zážitek máš ty, který jdeš i jenom prostě na úpatí, než když jsi na vrcholu, ale nejseš jako v pravdě, že jo, není to tvoje. Tak. No a to si myslím, že je hodně důležitý, no. Stejně tak si myslím, že je důležitý, že ty děti jsou věkově smíšený. Určitě. Protože tam jako prostě nemůže být šikana, protože ty děti se navzájem podporují, vnímají a vlastně ty děti během té doby zažijou všechny jakoby fáze. Zažijou to být nejmladší, zažijou být nejstarší a každému někdy něco nejde a je rád, když mu ten jakoby starší pomůže. Už mi přišla ta myšlenka. No, povídej. Takže zase odskočím. Jak jsme se ještě bavili o tom zaměstnání a o tom vlastně, proč spoustu rodičů chce proto své dítě jako vzdělání, protože většinou to tak je, aby bylo to dobré místo. Jak já jsem se takhle jakoby setkala. A když v podstatě mluvím o tom, že teda spíš jsou třeba sny, přesně, Teresky cukrárnu nebo něco takového, tak na to řeknou, že to je ale hrozně velká dřina. Vidějí v tom vlastně, mockrát se mi to stalo, že oni chtějí, aby se ty děti nedřely. Aby vlastně nemuseli, že mít cukrárnu je dřina. Pracovat prostě, být řemeslník je dřina. Je to prostě dřina. A tím jsem se hodně setkala, že to nechtějí pro svý děti. Ale jako, dobře, asi to může být větší dřina, než v tom zaměstnání, třeba zrovna, jo, ale musíš uživit sám sebe, prostě je to větší dřina, ale to není přece to směrodatný, proč tady jsme, že jo, jako pokud z toho mám, pokud dělám práci prostě, která mě baví, tak i když je to sebe větší dřina, tak to přece mi pořád přináší úplně, ale úplně jiný kvality, než být bez dřiny lojálním zaměstnancem prostě, jo, že tu dřinu vnímají negativně. Dřinu a tu práci vnímají lidi v dnešní době vlastně negativně, že to nechtějí pro svý děti. A přitom člověk, když pro něco hoří, prostě tak samozřejmě, že to je třeba fyzicky dřina nebo časově dřina, ale to tě tak strašně naplňuje, že zvláštní, že tam v tom nevidějí tu náplň, co ti to jako dává. Já třeba tady musím u tohohle říct, že jsem se s jednou kamarádkou jako se tady povídala, trošku jsem nějakým způsobem vedla a povídali jsme si o tom. To je prostě člověk, který je úplně nastavený na zvířata. V podstatě podle mě chybí takhle a bude jim rozumět, jo. A ona úplně jako pro ně žije a ona šla úplně jinou cestou, protože jí rodiče od malička říkali tak jo, tak jako dobrý, ale nedělej to. To je dřina. Takže úplně tak, tohle jsem slyšela. A vlastně ta holčina je dneska vlastně 30letá žena a já jí moc přeju, aby v sobě překonala tady tu kletbu té rodiny a šla dělat to, co jí baví, protože člověka, když něco nebaví, tak je úplně jedno, jestli má za to hodně peněz, nebo jestli to dělá prostě s prstem v nose, ale když tě to nebaví, tak je to v podstatě jako úplně ničí. Je to úplná destrukce jakoby tvý duše, je to úplně vlastně jenom když děláme něco, co fakt jako nás nebaví, tak u toho vyhoříme. No, tak Eliško, já vím, že tvý děti jsou na správné cestě, mají k tomu ty úplně ideální podmínky, protože mají prostě milující rodiče, který jim věřejí
A i když od začátku jste věděli, že to nebude jednoduchý a nebylo to jednoduchý, tak prostě jste je nechali žít a podporovali je tak, jak bylo v danou chvíli nejlepší. No. Teď už je to jednoduchá záležitost. Já třeba u sebe ještě musím říct, že ty nejstarší synové, ty vlastně neměli skoro žádný ještě spolužáky. Jo. A já jsem si říkala, že jim to jednou nebude jako vadit. Že byli jakoby v podstatě takřka sami. A já, když se s nima bavím, tak oni říkali, že to byly prostě jejich nejlepší roky života. A bylo to strašně jako vděčný. A to je jako hezký, když ti to řeknou kluci, kterým je 18 a říkají, že to tam vrátil hned. Zase jako takový hezký roky to byly. No a k tomu jsem chtěla říct ještě něco. A teď mi to vypadlo. No, nevím, třeba si ještě vzpomenu. Jo, taky jsem to s Tereskou řešila. Nebo řešila, já jsem to s ní vlastně moc neřešila, ale z tohohle jsem měla trošičku obavy, no, ale vlastně nikdy se mi nedostalo zpětný jako vazby, že by tím nějak taková, protože taky z začátku nebyla, taky byly úplně v malém počtu, když začínala. No, ale asi prostě nebylo to nic zásadního, aby se mě muselo dostat zpětně jako odezvy, že takhle ne a že byla sama a že nemůže být s těma vrstevníkama. Myslím, že teď to úplně... Já jsem si vzpomněla, co jsem ještě tady k tomu chtěla dodat. Ten druhý syn je na umělecké škole. A na té umělecké škole tak umělci jsou prostě citlivější, mají tam nějaký, jakoby, hodně umělců má nějaký šrámy na duši, jsou jakoby, a na základě toho, jakoby, oni tvořejí, na základě toho, že je vlastně bolí srdce. A to je jako hrozně krásný, když jako ten můj syn řekne, že když ti jako řekne, tyjo, fakt jako jste to zvládli úplně perfektně. Já mám tak krásný život proti těm ostatním. A to je prostě strašný, když oni začnou mluvit o sobě, o tom, co prožívali, ať už v rodinách, nebo jako i na těch základkách, jak prostě ty umělci jsou trošku jinde, jsou jinde. A teď těma vrstevníkama nebyli přijímaný a tak. A vlastně potom vidíte, že ten váš syn tvoří taky, ale tvoří z lásky a z hrdosti. A teď ještě tady jako nechci rouhat, jo. Ale dneska je taková jakoby doba, kdy ty lidi mají pocit, že jsou chycený v tom prostě komerčním světě, nakupování a prostě takovýho, tak oni vlastně nemají to svý místo na světě, prostě nedávají to smysl a mají takový destruktivní jakoby programy. A teď vlastně vidíte tady mladí lidi, kteří hořejí pro ten svůj obor a když ti jako řekne, já potřebuju aspoň 5 životů, abych mohla udělat všechno, co chci, tak si říkám, že prostě ty děti toho zase až tolik nepotřebují, hlavně nechat žít a věřit jim a dát jim lásku. Určitě no. Ta důvěra je pro mě úplně vlastně, jsem zjistila, že to je nic víc není jako potřeba. No, když tomu dítěti budu, prostě opravdu mu vložím v něj důvěru, že si to zvládne po svým, tak si to prostě zvládne po svým. Ano. Prostě tak to jako je, ono ani není důvod, proč by to bylo jinak. Ale ty strachy k tomu jako musím říct jednu důležitou věc, proč to u nás funguje, u vás funguje a je strašně moc lidí, u kterých to nefunguje. Ono to je jako taky nastavení doma. Protože popravdě i k nám do školy chodí děti, kteří mají od nás důvěru,
od nás svobodu, ale z domů mají velký tlaky na výkon. Tak, to přesně Takže- o tom, přesně tak to myslím. Je když- to ano. důvěra toho rodiče a pak to Ano. může fungovat. No. Takže i tyhle děti, které u nás jsou, to mají jakoby a jsou nastavený takhle, tak i to je dobře, protože nejsou jako srovnávány s Jasně. ostatníma dětma a všechno jako je fajn. Ale ty děti v podstatě stejně mají v sobě potřebu jako podvádět, protože mají to spojené s tím, že když nebudou dostatečně dobrý, tak tam jsou ty největší jako primární strachy, že nebudou milovány. Tak. Že rodiče nebudou mít dostatečně rádi. Takže já si vážím rodičů, jako jsi ty. Já jsem moc ráda, že jsi se před těmi 7 lety úplně spontánně asi Jo. rozhodla pro nás, protože se to nestává tak často, že by přišel někdo úplně jako cizí a bylo to takhle hodně dobře. Jo? Takže děkuji. Já taky. Tak Eliško, chceš ještě něco vzkázat posluchačům, kteří třeba přemýšlejí nad nějakou alternativou ve vzdělání? No, ona to není jenom o vzdělání, to je o přístupu dítěti. No, asi mám vzkaz k rodičům, že jsem zažila teď, nebo znám pár, kteří vlastně cítili, že to chtějí jinak a tím nemluvím o rodičích, který učí doma sami. To chápu, že tam to může být prostě ještě spoustu jiných komplikací. Ale když jako cítí intuitivně, že to chtějí jinak, zvolí tu cestu, tak prostě, aby se nenechali jako strhnout z té cesty právě těma strachama kolem. Je to jako strašná škoda, že znám pár takových lidí a prostě když už do toho jednou jít, tak to jakoby dotáhnout. Když to intuitivně na začátku člověk cítí, že tohle je jako správný, proto jsem se rozhodla, tak se toho jako nebát i v okamžicích, kdy si říkáš, ty bláho, ale ono ještě nevíme, jak kdo odešel z té školy, jak se dostanou na střední a teď kolem té 5., 6. třídy se začnou jako bát, přesně kolem toho 2. stupně a tak radši stáhnou třeba to dítko prostě a ty strachy je vlastně pohltějí. Tak zkusit si vzpomenout, jak to bylo na začátku, s čím do toho šli, to si zkusit v sobě vybavit a třeba to znovu jako vlastně v sobě probudit. No. Já bych tady u toho jenom jakoby chtěla říct, že já jsem si taky na začátku musela jakoby pravdivě odpovědět, jak to mám. A to prostě musí člověk být fakt v pravdě. A já jsem si tenkrát řekla, že přesto, že jsem vysokoškolačka, manžel je vysokoškolák, tak nepotřebuju vysokoškolské vzdělané dítě. Že pro mě by bylo špatně, kdybych svý dítě brzdila. Kdyby mý dítě bylo nadaný a chtělo to žít a já bych ho brzdila. To by pro mě bylo špatně. Ale pro mě, jakoby, když člověk má, to se trošku hodím, když má prostě člověk otevřený to srdce a vnímá toho druhého člověka, tak jako opravdu vzdělání nedává hodnotu tomu člověku. Já jsem měla prababičku, která byla pro mě úplně prostě bohyně, úplně asi nejlepší člověk, kterýho jsem znala. Jo. Byla to taková malá stařenka, žena, která sbírala bylinky, bydlela v malé chaloupce, tam to vonilo bylinkama, ona byla strašně moudrá a do školy chodila jenom do 12 let, protože to tak prostě dřív bylo. Takže to bylo pro mě, že jsem věděla, že tu moji prababičku mám prostě pořád v srdci jako velice laskavou, moudrou ženu, kterou měli rádi i lidi v té vesnici a ona pro každýho měla pochopení a prostě byla prostě srdečná a bylo to pro mě nejvíc, takže tak děkuju. Ahoj. Děkujem. Ahoj.